I tento rok se do všesportovního areálu v Havlovicích na asfaltovou plochu silo na 90 nadšenců, majitelů veteránů a jiné historické techniky. K vidění tu byly jak motocykly a automobily, tak i traktory a stabilní motory. Největší zájem jako každoročně budil stabilní motor německé výroby Deutz, patřící panu Kultovi z Havlovic. Motor pohání po domácku vyrobený traktůrek, který je vzadu uspůsobený k řezání dřeva. Stáří motoru není známé, ale doposud je zcela funkční. Odpoledne proběhlo vyhlášení nejhezčích exponátů, o kterých rozhodli návštěvníci akce. Mezi automobily vyhrál podle diváků Walter z roku 1930, jehož majitelem je pan řezníček z Hořiček. Skupině motocyklů vévodil pan Janza mladší, a to se strojem Triumph z roku 1931. V kategorii traktorů zvítězil Zetor 25 z roku 1955, se kterým se přijel pochlubit pan Vojtěch z Maršova. Pořadateli byl jako každoročně sbor dobrovolných hasičů Havlovice a klub historických vozidel Metuje. Z počtu návštěvníků bylo jasné, že o tuto techniku je velký zájem, a proto se můžeme v příštím roce těšit na další ročník.